muzikou a autorským čtením se rozezněla obřadní síň v Dolním Benešově. Spisovatelka paní Jana Šlosárková představila svou tvorbu, příběhy ze života a hosty z Hlučínska. Ona už nejezdí na své besedy pouze sama, není to autorské čtení, ale tentokrát si pozvala své přítelkyně. Na dnešní odpoledne jsem si připravila zase ty mé oblíbené příběhy ze života. Nemusím zatím nic vymýšlet, pořád ještě jako jsou lidé, kteří mi něco navyprávějí a já to zase převyprávím do těch svých veršiků, které mám ráda. Také zde byla pokřtěna cymbálová skupina mladých muzikantů z Kozmic. Jak se můžou jinak jmenovat než Borovička? A ještě navíc pro nás, pro chlapy, to je takový zajímavý název. Já třeba, když mi někde řekli, že tam je Borovička, tak tam jdu. V každém případě, aniž by věděl, že se jedná o kulturní program. Protože oni se oficiálně nejmenovali a byli takový bezprizorní, potloukali se Hlučínskem a teď už jsme jim řekli, odkud jsou a jak se budou jmenovat. Velký úspěch měly seniorky z Bolatic, které vždy překvapí a nikdy nesklamou svým programem a humornou velkolepou zábavou. Slyšeli jsme, že si v tom Bore vyhrála což fajného. Bez mala si zbal nisla brata živého. No, to jo. Máš rozum? Chlopa jsem smyčila na hřebečku. Ten se zhryl jak brave. A v tom Bore jsem vyhrála ubohý zahla. A už víte se těším. My jsme vám nechtěli na bale už jíští. Přesto my tam byli. Jako dalším hostem se představili také známé oblíbené seniorky, tentokrát z Vřesiny. To jsou tři mladí hříči. A co ten hovíš bet? No řekni, že mi lidé, kaj se to ženě, ten pohlupavý svět. Potom se nemůžete divit na mou dušu, že se pořádně neznají a už prubovat můžu. Ale Zofi, za mlada, co by mě přiznali, bombardžáky mi nošili a tež mi prubovali. Toto odpoledne ukončil dětský pěvecký sbor Nezmar pod vedením učitelky Heleny Mižičové. Kdykoliv přijede, je tady vždycky radost, je tady neuvěřitelně pozitivní atmosféra, protože je nejen výborná spisovatelka, ale taky skvělý člověk. Já jsem tu ještě nezažila, že by tu nikdo nebyl. Ten zájem je tady vždycky, na té vesnici je to asi jiné. Z Dolního Benešova, Libuše Kovarová. A tak to bylo s tím tchůřem hajovně. Anka se dobře vydala, po ránu vždycky zpívala. Hajna v duchu zaviděla, ta se v noci dobře měla. Ach, či se ku sobě mají, co tež večer narabějí. Klučovu žurku se dívá, co těch dvůch tak rozehřívá. Anka se kručí, se vlíká, všecko haže na Karlíka, jazyk na něho vyplazuje a ten zložakom laskuje. Očušku mě, mám tu čeplo. Anka hu.